Vážení přátelé, vážení přátelé, diváci, divačky, já vás vítám u našeho speciálního, již 50. Věřili byste tomu, že 50. jubilejní silvestrovský díl našeho pořadu Na kus křeči. Stejně jako v minulých letech i letos jsme sponzorováni těmito štědrými partnery, jejichž výčet bude přerušen krátkou televizní znělkou. No, nevím jak vy, ale říká se, že poslední den roku by člověk měl strávit mezi svými přáteli, kamarády, kolegy, rodinnými příslušníky, kýmkoliv, koho má ráda. Já jsem velmi rád, že i letos tady máme skutečně hvězdnou sestavu, dovolil bych si tvrdit. Začal bych tady známou spisovatelkou, řekl bych až regionálního významu. Dlouholetá kolegyně, kamarádka Radka Dušková. Dobrý večer. Vedle ní nemusím představovat. Miláček publika a my jeho miláčci. Legenda mezi legendama. Lyrický tenor 21. století. Vždy skromný a šarmantní pan Petr Šuráň. Dobrý večer, přátelé. Zdravím tě, Petře. Vedle mě je herečka. Můza mnohých z nás. Slečná Simona Česáková. Zuzana. Jakže? Zuzana Česáková. Zuzana Česáková, samozřejmě, že Zuzana. Mně se to v poslední době stává často, já zapomínám jména. Zuzana Česáková, samozřejmě. Dobrý večer, jsem moc ráda, že tady s vámi dneska můžu být. No a v neposlední řadě, skutečně triumf tohoto jubilejního vysílání. Já jsem rád, že si na nás udělal po 49 dílech čas. Je to léčitel, myslitel, guru, šarlatán. A v neposlední řadě nikdy nezapomenu na jeho výtečné koriandrové čatny, které nám udělal tehdy, když jsme byli na divadelním zájezdu v Mlékojedách, když jsme byli v tom kempu ve Velkých Žernosekách. Pan Vícborník. Dominiku, já jsem si tady dovolil taková malá pozornost na úvod naše nejnovější CDčko. No já se dívám, já už ho mám teda doma vypálené, ale já jsem na ně slyšel samé chvály, Petře, děkuju. Já musím říct, jsou chvíle, kdy falešná skromnost musí jít stranou a taky jsem na ně slyšel jenom samé chvály. Musím to přiznat, tady veřejně před lidmi. Tak to já se těším. No, ale Dominiku, k tomu CDčku, nevím, jestli by tě to zajímalo, se váže skvělá historka. Povídej, o toho jsme tady. No, my jsme totiž to album nahrávali v Abbey Road, slavné to britské studio, ano. A tak to prostě nahráváme a najednou se tam začne potulovat týpek, no, měl na sobě tepláky, flanelovou košili, říkám si, původně jsem si myslel, že je to udržbař, oni jim tam totiž kapali kohoutky, jo? A tak si říkám, no promiňte, ale vy tu nemáte co dělat, opravdu, tu nemáte, dal jsem mu to jednoznačně najevo, že je tam nežádaným, no potřebovali jsme to nahrát, tak jsem ho vyhodil ven. No a najednou za mnou přijde náš bubeník, Jarda Pohunek, a říká, Petře, no co to děláš, co to děláš, víš, kdo to byl, říkám, kdo, teď to byl Paul McCartney. To byl Paul! No já, mě polila hrůza, ždímat byste tenhle svetr mohli. Já vyběh na ulici, popadnu Paula za flígr a dotáhl jsem ho zpátky, říkám, Paule, promiň, já se omlouvám, no nepoznal jsem ho, léta jdou, že jo, stárneme všichni. A víš, jak to dopadlo nakonec? No nakonec mi nahrál vokály do každého songu na tom CDčku. Ne. A víš, co mě řekl nakonec? Nevím. On tak stál tam v těch dveřích, jeho svatozář, je to Paul Broke, a říká, Peter, I like it. Petře, já si to snad i poslechnu. Neboj, na konci vám to zaspívám. No, nevím jak vy, ale já si dnešní večer zatím náradně užívám. Musím se teda přiznat, že dneska tady měla sedět s náma taky
Dada Patrasová, ale bohužel teda se musela omluvit, všichni víme. Nicméně já jsem moc rád, že to na poslední chvíli vzala a zaskočila za ní, udělala si čas tady Simona. Jsem moc rád, že jsi tady s náma dneska. Zuzana. No, Zuzana, samozřejmě, Zuzana. No, já jsem moc ráda, že tady dneska s vámi můžu být, že se vidíme po tak dlouhé době. Kamarádi, já se vám musím s něčím přiznat. Mně celá ta léta nedá spát jedna věc. Pamatujete si, jak jsme onehdy byli na soustředění na té chatě v Jeseníkách? No tak, tady Vít nám donesl v takový láhvi vodu, až z Králičáku. Prý strašně zdravá voda, tisíce lidí tam denně chodí k tomu pramenu. Já už si pamatuju, mě to teda vylečilo ten tenisák. No a ten den jsem zrovna pro vás všechny grilovala stejky. A co čert nechtěl, chytlo to. A tak já, panika, běžím rychle do kuchyně, tam popadnu první lahev s vodou, kterou tam zrovna vidím, a uhasím to s ní. Ale potom jsem zjistila, že to byla ta voda z Králičáku. A tak jsem rychle do ní načepovala normální kohoutkovou vodu a doteď jsem to nikomu neřekla. No. Tak děkujeme za historku, Klaro. Nicméně, když už jsme u těch bolístek, tak mě to nedá se nezeptat tady Radky. Doufám, že diváci odpustí, když na tebe prozradím, že jsi z nás nejstarší. A je taková tradice, že lidi si na začátku nového roku dávají taková předsevzetí, která by rádi splnili, a ty i přes svůj věk jsi nádherná ženská. Fit, krásná, všechno. Kdyby náhodou někdo měl takové jako chtíče, tak dát si nějaké předsevzetí, tak poradila bys mu něco? Tak v první řadě, Domo, ty mě znáš už nějaký pátek a já se nikdy nehlídala, jako nikdy. A moje moto zní, chceš-li plné pisky, dej si láhev whisky. No to je už výborná novoroční Radka Rado. No a když už jsme u těch historiek, si tady tak jako vzpomínáme, tak pamatujete si na to, jak jsme jeli vlakem z toho představení v Maďarsku? Somorová šárna pse sfer virágal. Vydávám i v maďarštině. Tak na to jsem se sice neptala, ale jeli jsme tehdy v kupe a jela s námi tady Karolina tehdy. Zuzana. No, v tom kupé s náma seděl ještě jeden Maďar, který celou dobu telefonoval. A v kapse měl tu čabajku a hory jídla, hory. A my jsme si celou dobu říkali, tyjo, co my bychom mu všechno sežrali a jak na to máme chuť. No, a tak, jak jsme ti hladoví umělci, no, máme hlad, všechno, klasika. No, přejedeme to Maďarsko a jsme v Bratislavě. Tohle je vůbec město, tady do Brna to mají daleko, no to a ty Slováci taky za nic nestojí. No. Znáte to. No prostě jezdíme tam každý rok a pořád se to nemění. No a najednou prostě ten borec si v ty Bratislavě ty věci vzal a tak jako zbalil se. A při odchodu z kupé řekl, čau tě, majte se. No my se málem propadli do země, to bylo strašlivý. No ale, jak říkám, červenáli se ti líce ze studu, připíš si o to více ze sudu. Dáváš. Teď, komrádio, jak jsi mluvila o té čabajce, napadl mě takový oslý můstek, připomíná mi to totiž asi před rokem. Já jsem byl doma v Níchově Hradišti, někam jsem pospíchal, vyběhl jsem z domku, klíče v kapsách, otevřel jsem branku a na silnici Leguán, bajočku 1,82 m, ale já jsem neměl právě vůbec čas. Já jsem běžel na autobus a jediný, kdo zůstal doma, tak byl táta v dílně, tak na něho volám, tati, kdo tady má Leguána na ulici? Tata nevěděl, tak mu říkám, musíme to tady nějak jakoby spacifikovat, ale já pospíchám.
Tak já jsem se začal rozběhávat na ten autobus a teď vidím tátu, jak přišel na tu ulici, v ruce zavařovačku. Já na něho volám, táto, teď to máme 182, že to do zavařovačky nedá. No nic, zdrhl jsem někam pryč a když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, jak to dopadlo. Táta jediné, co mohl, tak vzal špagát, leguána dvoumetrového pomalu obvázal a chodil dveře od dveře, klepal a ptal se sousedů, kdo má leguána. Dopadlo to tak, že skutečně jeden z našich sousedů v Mnichově Hradišti má leguána a ten leguán toho má jakoby venku jako psa, no občas jim uteče a takhle se tak toho leguána prostě jsme potkali u nás na ulici. Ale to je celý váš tát. Jako kdyby ho viděla. No přátelé, každopádně mě s váma tak krásně. Nicméně čas rychle běží, když se člověk dobře baví a bohužel ten náš se pomalu naplňuje. Pokud nikdo z vás už nemá, co by dodal? Ježiš! No, já se hrozně omlouvám. Prosím tě, už na nic nešahej, Zdení, my to když tak vystřihneme. Tak, milí diváci, divačky, děkuji, že jste tady s námi strávili ten dnešní krásný jubilejní večer. Na závěr teda bych poprosil Petra, jestli by nám něco mohl zaspívat z té své nové desky, ale dříve než se tak stane, tak mi dovolte vás požádat, abyste nám všem a divákům popřáli něco k novému roku. Za mě osobně to je, ať se tady sejdeme zase příštího Silvestra. Do nového roku přeju hodně loků. Vážení fanoušci, přeju vám krásný nový rok. Nejlépe při poslechu mého nového alba. Všechno nejlepší. Páni a paní, vím, jak se ruší žal. Já ti ruší jen Lady Karneval. Já kvěs panám, já ba i kdo vám hal. Teď v srdci chovám jen Lady Karneval.